Když tam za klíčku budou zabíjet normálně. Dogecoin je čtvrtou největší kryptoměnou. A já vás zabiju, fakt. Fakt, fakt, za zabiju vás, za, zajebu vás, ty vole. Kurva fix. Co ho pohání v šílené jízdě? Vyser se na mincoin. Ty seš debil, ty kupuješ dočko, ježiši maria. Teď to byl joik, kvůli kterým to vzniklo. A ty si fakt do toho dal prachy, lol. Proč radši neinvestuješ do bitcoinu, ty demente. Úspěch bitcoinu je nechutný, tvrdí pravá ruka Verena Buffetta. Ok, If I v sees this, we won. Dobrý, jak jste vyhráli, bundy, no. Ehh, <sighs>